Milujeme Česko. Na cestách s Blaníkem a Miroslavem Táborským. Krásný den, milí Blaníci. Minule jsem vás pozval na průzkum nových tunelů na železniční trati mezi Českou Třebovou a Zábřehem. První čtyři jsou na území Pardubického kraje, ale mezi tunelem Malá Huba a stanicí Hoštejn trať třikrát protíná hranici Pardubického a Olomouckého kraje. Takže oba hněvkovské tunely již leží na olomouckém území. Třebovický tunel mezi železničními stanicemi Třebovice a Rudoltice je nejkratší z nových tunelů, měří jen 95 metrů. Při přeložce trati byl stavěn jako příkop a pak byl zastřešen. Zajímavé je, že tento tunel překonává evropské rozvodí Labe-Dunaj v prostoru třebovického sedla v nadmořské výšce 439 metrů nad mořem. To je nejvyšší bod na trati mezi Prahou a Ostravou. Krasíkovský tunel, dlouhý 1101 metr, leží mezi železničními stanicemi Krasíkov a Tatenice a nahradil roku 2005 nevyhovující starý krasíkovský, zvaný také Tatenický tunel, který měl délku 146 metrů. Ten byl částečně zasypán, ale jeho severní portál, včetně obezdění kolejiště před tunelem v délce asi 130 metrů, byl zachován. Součástí nového tunelu je i 260 metrů dlouhá větrací a úniková štola a 25 metrů hluboká šachta se schodištěm. Tato šachta byla vyhloubena z povrchu v létě roku 2003. Pro dobrodružnější povahy se nabízí možnost nahlédnout do tmy torza starého krasíkovského tunelu. Neznačená cesta k němu vede od autobusového stanoviště uprostřed Krasíkova. Je třeba stoupat polní cestou východním směrem k osamocenému objektu statku se stožárem bývalého větrného čerpadla, nyní využitým pro telekomunikační účely. Na hraně pastviny a stromů se musí odbočit doleva po pěšině klesající do zářezu, kudy vedla trať. Portál tunelu je asi 100 metrů napravo. Stojí u něj torzo strážního domku. Je to romanticky dobrodružné, ale dopovím to až zase příště. Zatím se mějte krásně a naslyšenou. Zdrojem informací pro tento pořad je časopis Na cestu. Využijte ho i vy. Pro dovolenou v Česku je ideálním průvodcem pomálo zalidněných, ale zajímavých místech. Více na stránkách nacestu.cz. Vaše cesta po Česku může být dobrodružná, romantická, adrenalinová, prostě všechno, jen nenudná. Jsme Allegria, firma na zážitky po celém Česku.